Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme moje oblíbené kojetice a pojedeme dneska linku 3 z autobusového nádraží na výzkumné ústavy. A máme tady ten nový MAN New Lion City, nebo Lion City 12C v barvách kojetic. A takže si ho dneska trošku představíme. Má tady tyhle speciální nebo takový atypický docela výklopný dveře ven, takže to bude určitě zajímavý a už se na to těším, protože tady ten autobus jsem měl zatím asi jenom jednou na videu a je fakt jako zajímavý. Je to hodně dobrý add-on, oficiální DLCčko, takže určitě ho doporučuji koupit. Ale už dost keců a jdeme na video. Tak jo, takže my si jenom tak zlehka představíme ten autobus, takže jak jsem říkal, je to MAN New Lion City, je to konkrétně evidenční číslo 1104, tady v barvách právě kojetic, autobusové společnosti kojetice, takže tady máme krásně i tu SPZ-ku vymodelovanou a upravenou, takže všechno tak, jak má být. V interiéru si myslím, že jsou jiný ty potahy, to jsou určitě jako jiný. A jinak jako tady samozřejmě žádná změna není, je to prostě klasický repaint, ale fakt jako pěkný repaint. Tak, my teda pojedeme dneska z toho autobusáku. Já teda asi ještě musím nastavit jenom tady tu linku, takže pojedeme z autobusáku na právě výzkumné ústavy, jedeme za nějaký, jo, to jsem přesně nechtěl, ono to hlášení je tady automatický, takže bohužel teda je to takový na nic, no, ale co se dá dělat, bohužel s tím nic neudělám. Tak, pojedeme klasickou trasu, takže přes nemocnici, náměstí a tak dále. Je to prostě klasická kojetická linka, moc se na to těším, protože kojetice mě extrémně baví. Tak, já si myslím, že můžeme teda pomalu najíždět na zastávku, takže já už vám takhle hezky zapnu kameru. Zavřu teda ty přední dveře. Jo, jinak taková třeba speciálnost, tak jsou tady prostě takový různý vychytávky, máme tady třeba, ještě vám teda dobře kameru chvilku vypnu, máme tady start-stop systém, který já si teda vypínám, protože jako on sice funguje, ale já prostě moc ty start-stop systémy nemám rád. Tady máme dokonce automatický světla, který fakt fungují, takže když se setmí, tak ten autobus si sám ty světla rozsvítí. Máme tady samozřejmě i klimatizaci, tady takovej zvláštní přepínač té automatické převodovky, to je prostě typický pro MAN nebo třeba kamiony DAF, vím, že to tak mají i DAFy, minimálně ty starší. Máme tady elektronický odjišťovač tady těch dvířek, což je teda za mě jako úplná zbytečnost. Nevím, jestli je to třeba levnější než klasický nějaký mechanický odjišťovač, každopádně máme tady tlačítko, když zmačkneme, tak nám takhle povyskočí ty dvířka od té kabiny a můžeme zase zavřít klasicky manuálně. Máme tady blokování těch půlek tady, těch křídel předních dveří. Jak jsem teda říkal, tak máme teda výklopné dveře, takže se nám otevírají takhle ven. Je to kompletně u celého autobusu. Takže je to taková zajímavost. Normálně tyhle autobusy vidíte právě s těma dveřma, které se otevírají směrem dovnitř. Co je tady ještě taková zajímavost, a tohle třeba já moc na těch německých speciálně autobusech nemám rád, takže tady jsou na poptávku pouze zadní dveře, jak můžete vidět, tady je tlačítko na poptávku. Ta poptávka samozřejmě funguje a funguje bohužel tak dobře, že já když si tady teda zadám poptávku, tak já prostě nemůžu otevírat manuálně ty třetí dveře. A i když ho vypnu, to je úplně jedno. Já nemůžu otevírat manuálně třetí dveře. Třetí dveře se otevřou pouze po zmáčknutí toho tlačítka, jak vidíte teďka. Jo, sami se samozřejmě i zavřou. Já si prostě můžu ovládat pouze přední a prostřední dveře. Tohle je takový nešikovný. Moc nechápu, proč nejsou na poptávku, teda když už tak rovnou oboje zadní dveře. No nic, máme teda za půl minutky odjezd, takže můžeme si asi nastartovat autobus. Já jsem si tady dal řazení hezky i takhle na ten Stream Deck, ať nemusím furt šahat na klávesnicu. Tak, můžeme teda vyjet. Jo, s autobusem se jezdí hodně příjemně, občas teda, co je pravda, tak ta převodovka
zvlášť při přeřazení z dvojky na trojku, tak trošku tak jako blbne, no, ale není to nic hroznýho. Tak, otevřeme teda ty přední dveře, lístky tady samozřejmě dneska prodávat nebudeme. Už nám to teda ohlásilo příští zastávku, ale já bych chtěl, aby se to ohlásilo až teďka, takže nechám to takhle. Tak, už teda vypadá, už to vypadá, že nikdo další nastupovat nebude, takže můžeme v klídečku odjet. Tak, ještě vypnout poptávku. Další třeba taková zajímavost u tohohle autobusu, tak jsou blinkry, který vy když jenom tak klepnete na to tlačítko blinkrů, teď se mě teda, dobře, teď jsem to udělal dostatečně rychle, když jenom tak klepnete, tak se vám spustí ten, on se tomu v autu říká trojblik, protože v hodně autech to zabliká třikrát, tady je myslím sedmiblik, ale to vůbec nevadí. Takže můžete tady jenom zablikat tím blinkrem, hodí se to třeba při přejíždění do vedlejšího pruhu nebo při nějakým sjezdění, při nějakým sjezdu prostě, tak jenom tak brnknete do blinkru a on si prostě párkrát zabliká. A pak teda samozřejmě, když to tlačítko toho blinkru podržíte, tak se vám ten blinkr, ta páčka toho blinku zaaretuje právě v té poloze a normálně už blikáte tak, jak jste zvyklí. Takže tohle je fakt zajímavý a upřímně jsem to u nějakého dalšího autobusu v OMSI vůbec ještě neviděl. Je potřeba si na to trošku zvyknout, protože musíte fakt jako hodně rychle drbnout do toho tlačítka, aby se spustil jenom ten sedmiblik. Já jsem to fakt počítal a myslím si, že sedmkrát to zabliká, no, takže hodně zajímavý. Tak, tady zastavujeme, zastávka Olomoucká. Jak jsem teda říkal, tak tohle je moje fakt jako asi nejoblíbenější mopka. Sice není bohu jak velká, ale je krásně zpracovaná. Fakt jako na to, jak je stará, tak je úplně úžasně zpracovaná. A o to zpracování mě jde asi nejvíc, protože mapka může být klidně úplně nejmenší, může mít jenom jízdní dobu řekněme 10-15 minut. Ale když je pěkně zpracovaná, tak já jsem schopný na té mapce jezdit jako furt, no, takže asi tak. Olomoucká, příští zastávka, Masarykova třída, Penny Market. Jo, trošku nám fakt nesedíte a bohužel to hlášení, s tím já nic neuděláme, já jsem hledal ve skriptech, jak bych mohl upravit, nebo spíš teda deaktivovat to automatické hlášení tady u toho autobusu, ale bohužel jsem teda nenašel žádnou možnost. Vím, že se mě to povedlo třeba u nějakého autobusu, to jsem měl i na videu, myslím, že to byla ta Setra, pokud se nemýlím, nebo ten Mercedes. Jo, to byl ten Mercedes, ten příměstský, tak tam se mě to povedlo, tak to jsem byl teda nadšenej. Ale tady se mi to bohužel nepovedlo. Asi by to nějak šlo, já si myslím, že to nebude tak těžký, ale prostě člověk musí vědět, kde hledat, no. Takže povedlo se mi to prostě bohužel jenom u jednoho autobusu. Ale tak co se dá dělat? Je to prostě funkce autobusu, ale ono zvlášť na těch českých mapkách, tak prostě to automatické hlášení nefunguje úplně dobře, no. Já teda tady navíc mám upravený hlášení. Masarykova třída, Penny Market. Příští jak můžete zastávka, nemocnice. Jak můžete slyšet, tak tam právě není ta odmlka mezi aktuální a příští zastávkou v tom hlášení. To je způsobený tím, že já jsem si jednoduše vzal ten zvukový soubor a prostě jsem tu mezeru vymazal. Takže když já právě přijíždím normálně s autobusem, který má manuální hlášení, tak to hlášení funguje jak v Praze, tím pádem to znamená, že já to hlášení spustím před zastávkou a ohlásí se tak teda ta aktuální a i příští zastávka. Jo, takhle jsem si to teda nastavil, protože ta odmlka mě tam přišla úplně nesmyslná. Já prostě stojím jinak dlouho prostě
po každé stojím jinak dlouho v zastávce a někdy to vyšlo krásně, že se ta zastávka příští ohlásila hned při odjezdu ze zastávky a někdy to prostě vyšlo úplně na nic, že bohužel jsem tu příští zastávku ohlásil ještě v zastávce, takže jsem to prostě vymazal. A není to nic těžkého. Strávíte nad tím chvilku, doporučuji třeba program Audacity, tam si jednoduše ten zvukový soubor vložíte a normálně si vymažete tu mezeru a uložíte to ve stejném formátu a se stejným jménem toho, nebo názvem toho souboru, takže úplně je to jednoduchý. Zabere vám to prostě chvilku, ale pak to máte uložený někde v počítači a můžete to používat, i když si OMSI třeba přeinstalujete. Tak, jo, dobrý, tady. Tohle si teda nikdy nedokážu zapamatovat. Už jsem Kojetice jel fakt jako hodněkrát, ale nikdy si nedokážu zapamatovat prostě, kde zastavuju. Tak. Tady otevřu i zadní dveře, protože nám tam někdo chtěl vystupovat. Tak, zadní dveře si můžu teda zavřít. Od bloku, nebo teda zablokuju poptávku. Teď tady chvilku budeme čekat, než nastoupí všichni lidi. A třeba tady to prostředí té nemocnice je taky jako hodně pěkný. Krásně zpracovaný. Hezky tady máte samostatný ostrůvky, je tady prostě taková točna. Fakt jako v pohodě. A proto se mi prostě ta mapka líbí. Tak, teďka vyrážíme teda směrem na náměstí. To náměstí je hodně zajímavý, zvlášť když jedete kloubákem. Což teda na lince 3 je pravda, že ty kloubáky by asi úplně jezdit neměly. Nemocnice. Ale můžete samozřejmě vytáhnout. Ale pak se tam proplítáte právě těma úzkýma uličkama před náměstím. A to je teda zajímavý. Už jsem tenkrát zkoušel samozřejmě i Van Hool AGG 300, ten tříčlánkový autobus, tak jsem ho prostě zkoušel vytáhnout do Kojetic. Jako povedlo se, člověk se tam vytočí, ale prostě to, kdybych s tím měl vodit celou směnu, tak to bych jako nedal, to zase ne, to je vodržku. Ale dalo se to. Právě třeba kloubáky se tady můžou na téhle mapce objevit na lince 6, která má takový odklon, nejede přes náměstí, ale jede prostě takovýma širokýma uličkama, který úplně v pohodě ty kloubáky zvládnou, takže tam se není vůbec čeho bát. Jinak chtěl jsem natočit i mapu Havířov. A teda musím říct, že mapa mi prostě nejde spustit. Respektive jde, ale neobjevují se na mapce žádný objekty. Vůbec nevím, kde je problém, protože samozřejmě nějaké zkušenosti s instalací map mám do OMSI, takže prostě jsem si to projel tím OMSI Toolsem, tím programem OMSI Tools. Všechno mám stažený, žádná splina nebo nějaký objekt mě nechybí. Už jsem zkoušel i přeinstalovat celý OMSI, takže si všechny addony, všechny mapky si musím znova postahovat, ale to jsem se rozhodl, že prostě to udělám, protože jsem měl v adresáři OMSI asi 180 GB dat, což je jako neskutečný. No ani po reinstalaci OMSI prostě bohužel to nezabralo. No a prostě mě mapa Havířov nejede. Samozřejmě jsem si stáhl tu nejaktuálnější verzi, která je dostupná na stránkách, ale bohužel prostě mi to nejede. Já tam vždycky třeba, co mi aj zobrazí nějaká část mapy, tak já tam spawnu autobus a v momentě, jak odjedu na další část mapy, tak prostě všechny objekty se nenačtou, nejsou, tady jsem teda trošku, měl jsem mu dát přednost, no tak nějak tak jsem to zvládl.
Jo, nenačtou se silnice, nenačte se vůbec krajina, nic, prostě vůbec nic. Ale je zajímavý, že ten autobus mi jakoby nepropadne pod mapu, ale já normálně jedu na té mapě, já prostě vidím, jak ten autobus drncá, jak se houpe, takže já jedu normálně po silnici, jedu normálně po tom terénu, který tam je vytvořený, ale prostě nemá to vůbec žádný textury, nic. Já tam prostě nic nevidím. Ale žádný objekty ani spliny, nic mě nechybí. Vůbec nechápu, nerozumím, čím to je. Nikdy jsem se s tím nesetkal u žádné mapy. O to divnější je, že i když jsem přeinstaloval to OMSI, tak prostě to nepomohlo. Takže kdybyste náhodou někdo věděl, co s tím, tak mě to rozhodně napište dolů do komentářů. Protože jsem fakt měl chuť na ten Havířov, že bych tu mapku zase po dlouhé době zkusil. A že bych tam natočil nějaký linky, ale bohužel nešlo to. Jak vidíte, tak jsem se snažil, ale bohužel. Tak jsem se rozhodl, že zase natočím Kojetice. Kojetice prostě už dlouho nebyly na mém kanále. Já si myslím, že komunitou je to už trošku taková zapomenutá mapa, protože jsem ji nikde dlouho neviděl na žádném videu od žádného českého tvůrce z OMSI světa. A je to docela škoda, tahle mapa by měla být víc vidět. Já vím, že ona už může leckoho docela dost nudit. Na druhou stranu prostě z nostalgie a prostě, že se mi ta mapa fakt líbí, tak proto ju hraju jako docela často, bych řekl. Já jsem si sem tam zapl i mimo kameru, takže tu mapku mám fakt rád. Tak. Tady ta zastávka je teda trošku nešikovně umístěná. Za prvé, protože se tady musíte takhle blbě stočit. A za druhé, protože tady hned uprostřed té zastávky je sloup, který vám brání v tom, abyste si trošku nadjeli nad ten obrubník a trošku líp se stočili. Tak, jedeme docela v čase, takže můžeme klidně zase vyrazit. Jinak tenhle autobus je tady teďka ve verzi s Void převodovkou. V té hře existuje i jako ZF verze, ZF převodovka. Tu já jsem teďka nevzal. A fakt nevím prostě, jestli řadí líp Void nebo ZF. No. Já jsem víc zvyklý na ten Void, ale tady právě už jste si mohli všimnout, že při každém rozjíždění z nuly, tak ono mě to zařadí dvojku a pak to zase podřadí na jedničku a pak zase zařadí na dvojku. Je to prostě jako jí matoucí, je tam nějaká chybka, prostě úplně správně se to nerozjíždí ten autobus, no. Což je docela škoda, protože to jediný mu asi chybí jako k dokonalosti a jako s tím autobusem, ještě teda možnost toho vypnutí automatického hlášení. Ale já jako jinak s tím autobusem nemám ani jeden problém. Já jsem s tím úplně spokojený. A stál, myslím si, že tenkrát zase nějakých necelých prostě, nevím, nějakých 18 euro na Steamu. A za mě je to úplně dokonalý kup. V tom peku, samozřejmě to není jediný autobus, tady ten 12-metrový, který tam dostanete, ještě odblokovat brzdu. Je tam i 18 a 19 metrová verze, jsou to oba dva samozřejmě kloubáky. Jenom ta 19 metrová má prostě víc prodlouženou tu zadní část, mám pocit. A teda na internetu jsem viděl aj 21 metrovou verzi, která byla taky jednokloubová pořád, ale byly tam dohromady 4 nápravy, byl to 4-nápravový autobus a ta čtvrtá byla ředitelná. A viděl jsem to na videu, ale teda oficiálně to v tom peku asi není. Jsou tam teda i nějaký soubory, co jsem se díval do normálně OMSI složky, tak tam jsou ty soubory s 21-metrovým autobusem, ale já prostě to nikde v nabídce nevidím, takže nevím, jestli to je nějaká zatím beta verze, která bude třeba uvolněná časem, fakt netuším, protože ve hře prostě není.
ale jakoby už jako existuje, no, někde. Někdo ji už jako má na videu, třeba jsem viděl od takového německého tvůrce, tak jsem ho, ten autobus viděl normálně, že ho má na videu, takže nevím. Nevím, jak tu 21 metrovou verzi získat. Takže teď tady máme prostě tři ty dílkové verze. Tak. Tak, tady máme zastávku Masarykova třída Sídliště. Tady na té smyčce vedle nás, tak tady končí linka 6 právě. S linkou 6 samozřejmě můžete jet až do konečné Vežlípku. Tato linka byla přidána s novou aktualizací, která byla před pár rokama. Originálně tady byla pouze ta linka 3, která vedla právě ve stejným, prostě stejnýma místama. De facto na té lince 3 se nic nezměnilo. Příští zastávka, průmyslová zóna. Co se teda jenom tak časem měnilo, tak to bylo to nádraží, nebo ta železniční stanice, kam teď míříme. Ta železniční stanice byla taková maličká, byla tam taková maličká točna, pokud si to dobře pamatuju. A pak procházela rekonstrukcí, co se mě taky teda mimochodem strašně moc líbilo, protože tam vyšla aktualizace, kdy vlastně to nádraží, ta železniční stanice, bylo jakoby v rekonstrukci, takže se tam nedalo ani najet a všechny spoje linky 3 jezdily až do zastávky výzkumné ústavy, jo, takže hodně zajímavý. Jako fakt mega zajímavý. A takže to bylo takový jako zajímavý, tyjo. Já, pardon, teď jsem se nad něčím zamyslel, takže neumím moc mluvit. Ale bylo to strašně zajímavý, že oni vydali prostě aktualizaci, kde byla ta rekonstrukce toho nádraží. Normálně tam fakt byly jako bagry, že probíhala tam prostě klasická stavba. Člověk se tam nemohl dostat. A krásně jezdil až na výzkumné ústavy. A pak vyšla za pár měsíců další aktualizace, která právě to nový nádraží v nové podobě zpřístupnila a už se zase klasicky jezdilo linkou 3 na to nádraží, nebo na tu železniční stanici. Takže to se mně prostě líbilo, že ty Kojetice se takhle vyvíjely. A fakt tady byla aktualizace i ve formě rekonstrukce toho nádraží, je to fakt jako super. Kdybychom tady pokračovali rovně, tak se dostaneme do vozovny Kojetické. Průmyslová zóna. Příští zastávka Babrnářská. Zastávka na Zmaneň. Takže tam bychom se dostali do vozovny. Teďka už opouštíme teda průmyslovou zónu. My jsme tady sice měli zónu 30. Jako třicítku tady v celé té průmyslové zóně, ale na to jsem nějak nereagoval. No. A takže je škoda, že prostě od toho projektu se trošku upustilo, jo. Ta mapa v takovém stavu, v jakým je teď, tak podle mě nemá žádný chyby. Je plně řiditelná, dá se tady prostě fakt užít mega srandy. Jinak máme tady dohromady tři linky řiditelné. Ta třetí linka je noční, je to linka 9 a spojuje vlastně linky 3 a 6, takže vy se můžete projet v noci od smyčky Vežlípku až právě třeba po výzkumné ústavy nebo respektive po železniční stanici, takže to je třeba hodně zajímavý a to jsem taky jezdil. Protože v noci jsou tady všechny zastávky až na nějaký výjimky, tak jsou samozřejmě na znamení. Takže je to fakt škoda, no. Tenkrát si pamatuju, určitě hodně z vás si taky pamatuje server omsi.cz. Tak právě ti zakladatelé, mám pocit, doufám, že to říkám dobře, tak ti zakladatelé toho serveru tak právě
stojí tady za tímhle projektem Kojetice. No. A oni tenkrát měli právě na těch serverech, tak měli takovou, vy jste si tam mohli prostě udělat volbu, oni dali několik možností do hlasování, třeba jak bude vypadat autobusový nádraží a tak dále, jak bude vypadat náměstí, a tohle všechno lidi si odhlasovali. A co, samozřejmě ta varianta s největším počtem hlasů tak vyhrála. Takže i ta komunita těch hráčů si prostě tu mapu jakoby tvořila. Takže to bylo hodně zajímavý a je prostě škoda, že se to dál nevyvíjí. Je to fakt škoda, velká škoda. Protože jak vidíte, tak ta mapka je prostě úžasná, je nádherná, detailní, není tak velká, ale ty detaily, to prostě to stojí za to. Tak, zastávka Hamplova. Taková docela dost nenápadná zastávka tady. Tak, tady je potřeba dávat pozor, protože to tady máme dost stísněný, takže tady prostě se musí dávat přednost autům, který jedou od železniční stanice. A zrovna nám padají šranky dolů, neboli závory. Příští zastávka železniční stanice. Tak, jak vidíte, tak prostor té železniční stanice taky nádherný. Tady máme parkoviště, tady máme zastávky, které slouží právě pro končící linky, které končí právě tady v železniční stanici. Tady máme takovou smyčku pro autobusy a my teda tou smyčkou projíždíme a máme tam zastávku přímo před tou železniční stanicí, před budovou železniční stanice. Tak, tady zase trošku pozor. Trošku nešikovný je to, že tady parkují ty auta, protože prostě vy musíte se tady takhle stočit před něma a ještě když pokračujete na ty výzkumné ústavy, tak vlastně si nesrovnáte celý autobus, teď už trošku projíždím tou zastávkou, nevadí, jo, tak si nesrovnáte celý autobus takhle k tomu obrubníku, no, trošku škoda, ale co se dá dělat. Tak tady můžeme vidět i tu dynamickou tabuli, která ukazuje právě odjezd určitých spojů. Tak můžeme zavírat, parádička, ještě někdo? Ještě někdo jako vystupuje, ale prd. Teď se mi to asi nějak seklo lehce, nevím. Jo, ještě někdo asi vystupoval, dobře, ok. Tak, já si myslím, že už můžeme vyrážet. Máme nějaký 2 minutky zpoždění. Tak, a proč mi to nejede teďka? Já jsem měl zabržděno, já jsem si nějak zabrzdil, hustý. Tak, tady je samozřejmě zastávka pro linky 3 a linky 9, který pokračují, nebo který jedou ve směru zase na centrum. Jo, tady prostě bylo, to nádraží bylo železnice úplně celý jiný. Přestup na vlakové spoje Českých drah. Příští zastávka výzkumné ústavy Kojetice. Tak. Tady takhle zastavíme ještě před tím železničním přejezdem. Takže můžu takhle zabrzdit. Jo, takže ten příjezd k tomu nádraží byl o dost užší. Tam skoro až nebyly 2 pruhy, tam fakt člověk musel pořádně dávat pozor na protijedoucí auta. Ještě navíc pro protijedoucí autobusy, který se tam prostě občas taky motali. Takže hodně zajímavý. A taky to bylo takový drsný, že člověk musel fakt dávat pozor, kam jede, musel se hezky dívat a tak dále. A teď se to rozšířilo, jsou tam normální 2 pruhy. Tady jsem vždycky dělal ta chybu, že jsem jel tou levou cestou, jenže to je prostě protisměr, takže pak jsem viděl, že AIčka
takhle krásně tady odbočují, že si musí ten ostrůvek objet. Ono samozřejmě v reálu, kdyby autobusák viděl, že z protisměru nic nejede, tak to tam prostě střihne, tak jak jsem to vždycky střihával já. Ale s tím 12 metrem, který prostě na lince 3 jezdí, tak vůbec není problém se takhle vytočit i kolem toho ostrůvku. Tak a tady už máme teda výzkumné ústavy. Respektive teda vy je ještě nevidíte, ještě musíme k ním zatočit. Ale už tady máme výzkumné ústavy, které se podle mě taky nezměnily od první verze Kojetic. Ale není ani proč, protože ty výzkumné ústavy prostě jsou pěkný. Člověk tady zase musí dávat trošku pozor. V tomhle se mě ta mapka vždycky líbila. Že člověk fakt tady nemůže naletět, všude je prostě široká cesta. Je jedno, jestli s tím autobusem letím 50 nebo 60, je to fakt jedno. Ne, Kojetice prostě jsou takový specifický. Jo, tady třeba zrovna těch aut je teďka málo. Ale normálně tady bývá o dost víc zaparkovaných aut. A člověk tady musí se těm autům trošku vyhýbat. Takže jako jo, je to prostě zajímavý. Tak, já si myslím, že můžeme teda ty lidi vypustit, jestli teda ještě někoho vezem. Jo, ještě tam někdo byl. Takže já bych to nechal takhle. Tak, já si otevřu teda přední dveře. Poptávku máme vyplou. Já si takhle zabrzdím. Tak. Takhle jo, zase jsem šáhl na klávesnicu, i když tady mám to DNR. No, nevadí, jo, že si můžu tady takhle ovládat tu převodovku. Tak, vypnu vám kameru. A můžeme teda elektronicky odblokovat ty dvířka, vystoupit a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování dnešního videa, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud máte nějaké připomínky, tak naopak dejte dolů komentář a napište mi když tak nějaký tipy na videa, co byste si přáli, zase kombinace autobus a mapka a já to třeba vemu v potaz a může se to třeba objevit v nějakým dalším videu. Protože už mi trošičku dochází nápady, nebudu lhát, ještě něco mám v plánu. Zkoušel jsem třeba tu mapku Osiky, tam mě teda musím říct, že mě moc nezaujala, je taková odfláknutá, já přece jenom mám radši ty kvalitnější mapy, takže Osiky úplně nevidím. Škoda, že mě nejede ta mapa Havířov, nevím proč, ještě to zkusím fixnout, kdybyste teda ještě jednou připomínám, kdyby někdo věděl, jak to fixnout, ten můj problém. Zapnu hru, zapnu mapku, nechybí mě žádný objekty ani spliny, ale prostě na mapě není ani jeden objekt, není vůbec nic, ta mapka je prostě prázdná, je tam jenom obloha, sem tam se objeví nějaký objekt, ale jinak je to jenom obloha. Takže nevím, kdyby někdo teda z vás věděl, jak to fixnout, tak mě to určitě napište dolů do komentářů, budu za to rád a třeba se mapa Havířov, když se mě podaří opravit, tak se objeví v dalším videu. Kdo ví. Za chvilku máme 2000 odběratelů, jsem za to strašně rád, děkuju moc za podporu, moc si toho vážím, takže jsem fakt za to šťastný. No nic, už to nebudu protahovat, tohle byl asi nejdelší závěr, který jsem kdy natočil. Takže já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.